Doktor Ivan David My byli jsme a budem Soubor politických komentářů Část čtvrtá 6. června 2020 Stejné dotace pro naše zemědělství nikdy. Útelní jednání Zemědělského výboru Evropského parlamentu se zúčastnil německý komisař EU pro rozpočet Johannes Hahn. Jako koordinátor frakce Identita a demokracie, v níž působí europoslanci zvolení za SPD, se měl právo na 90 sekundové vystoupení. Zde je český přepis mého vystoupení. Vážený pane komisaři, Chcete zdvojnásobit platby států do rozpočtu, kterým chce disponovat Evropská komise. Z toho polovina má sloužit k dalšímu zadlužení. Státy postižené COVID-19 by si měly půjčit, pokud budou souhlasit s předáním pravomoci komisi škrtat v jejich rozpočtu a privatizovat státní majetek. Tímto způsobem bylo již vykradeno Řecko, kterému bylo pomoženo tak, že nesplatitelné zadlužení zůstalo, a Řecko přišlo o své přístavy, letiště a další lukrativní majetek. Nezaměstnanost ještě vzrostla na 25 Totež má nyní čekat Itálii a další státy. A na to máme platit dvojnásobné platby? Totiž nejen na to, ale také na dotace firmám, ne státním, jejichž postavení má být dále potlačeno ve prospěch firm. 45% by mělo jít na programy zeleného údělu, tedy na elektromobilitu, větrné a solární elektrárny a tak dále. Navíc chce komise zdražit občanům uhlí, plyn, naftu, benzín formou daní placených přímo do rozpočtu komise. Ve smlouvě o přistoupení České republiky k EU je stanoveno, že EU provede vyrovnání výše dotací placených západním farmářům a dotací placeným českým zemědělcům do roku 2013. Naši zemědělci dodnes dostávají mnohem menší dotace než Francouzi, Němci nebo Belgičané. V roce 2020 tento závazek stále není splněn. Kdy a jak se dočkáme toho, že EU splní svůj závazek? Navíc se Česká republika stane čistým plátcem. Upozorňuji, že už teď naše členství v EU není příliš populární. Komisař ve své odpovědi přiznal, že ve srovnání výše zemědělských dotací došlo k určitému spoždění. Zároveň poctivě přiznal, že rozdělení peněz z rozpočtu EU je otázkou politických priorit. Dodal, že těmi jsou nyní zelený úděl a COVID-19. Jinak řečeno, že v dalších sedmi letech se naši zemědělci nedočkají vyrovnání podmínek pro podnikání na společném trhu EU. Hán diplomatickou řečí přiznal, že komise neplánuje vyčlenit z rozpočtu peníze na dorovnání dotací českých zemědělců na stejnou úroveň jako francouzům, němcům nebo belgičanům. Za to prý si podle něj můžeme sáhnout, v uvozovkách sáhnout na peníze z fondu pro spravedlivou transformaci. Jehož zdroje byly zdvojnásobeny. Peníze z tohoto fondu jsou určeny na dotace na uzavírání uhelných dolů a uhelných a plynových elektráren. Naše země přitom nepotřebuje zavírat dobře fungující elektrárny. Uhelné i plynové elektrárny si na sebe bez problémů vydělávají. V odpovědi na můj dotaz, kdy konečně EU splní svůj závazek vůči České republice z přístupové smlouvy, odpověděl, že by na to EU potřebovala vlastní zdroje. Přeloženo do normální češtiny, máme souhlasit s tím, aby Brusel na naše občany uvalil další daně, placené přímo z Bruselu. Jako je daň z oxidu uhličitého, daň z platů a podobně. A pak snad možná někdy v budoucnu dostaneme to, co nám slíbili dát nejpozději do roku 2013. 6. června 2020 Znásilnění v důsledku onemocnění schizofrenií Dvouletý test pro Abdaláha Ibrahim Dialo za znásilnění 16-leté dívky vyvolalo pochopitelně velkou reakci. Od vážných pochybností o přiměřenosti trestu až po krajní rozhorčení. Ve hře je ovšem i tvrzení, že pachatel trpí schizofrenií. Jako soudní znalec jsem se opakovaně setkal s tím, že někteří kolegové každého psychotika trpícího schizofrenií hodnotili jako univerzálně nespůsobilého rozpoznat trestnost jejich činu a neschopného se ovládnout. Zkrátka má někdo papíry na hlavu, je zcela beztrestný. S tímto přístupem nesouhlasím. Podle mého mínění je nutné doložit, jak onemocnění v konkrétním případě ovlivňuje rozpoznávání trestnosti a sebeovládání. Tepíli někdo bludem, že je český král, těžko to vysvětluje, proč kráde v obchodním domě oblečení, které pak speněžuje. Pokud nemocný tepí megalomanským bludem, že je Bůh, což je v USA běžné, a dovede rozpoznat, kdo je vtělením ďábla, pak lze vysvětlit z tohoto příznaku, proč schazuje cestující do kolejiště metra. Pachatel z násilnění prý ve vazbě slyšel hlasy v hlavě. To je jako příznak schizofrenie běžné a je to všeobecně známo. Tak známo, že je třeba uvážit, zda nejde o simulaci. Neznám soudní spis, nevyšetřoval jsem pachatele a nečetl soudní posudky. Dovedu si představit nemocného schizofrenií, který pod vlivem nemoci spáchá znásilnění. Jednalo by se však o tak vážný stav, že by na místě bylo ochranné léčení, případně detence. Pokládám však za sotva pravděpodobné, že by nemocný v takovém stavu unikl pozornosti během pobytu v Německu. A nejpozději už při jeho zatčení. Velmi nestandardní chování rozpoznají i policisté. Simulovat s úspěchem dlouhodobě schizofrenii je velmi obtížné, nikoli úplně nemožné, pokud je simulant pozorován odborníky. Komplikací je cizí původ, protože chybí zkušenosti, co je v místě původu normou. Z etických důvodů jsou však všichni léčeni, takže je nejasné, čemu přičítat náhle zmizení psychózy. Domnívám se, že pravděpodobnějším důvodem znásilnění, než byť i přítomná schizofrenie, je defektní mravní výchova pachatele, která je možná v zemi jeho původu normou. Každý muž v 15 letech z IQ na 70 ví, že znásilnění je trestné. Je to tabu v každé trochu kulturní kultuře. I mentálně retardovaný s IQ50 mi řekl: Nesmím sahat na holčičky. Odpovědnost za znásilnění nese v každém případě i Německo. Jehož představitelka pozvala ilegální imigranty, kteří se pak volně pohybují i v zemích, kam nebyli pozváni. Německo by mělo nést náklady léčení a očkodnit újmu oběti a to by bylo hodně drahé. 16. května 2021 Rozhovor pro parlamentní listy Kauza Vrbětice a Evropský parlament Před pár týdny v Česku vypukla kauza Vrbětice. Za pachatele byli označeni ruští agenti, nejdříve ti dva, co měli otrávit i Skripala, a pak i někteří další kdo vyjádřil pochybnosti, upozornil na neexistenci přímých důkazů a podobně, byl nálepkován jako ruský agent či zrádce. Jak jste sledoval toto dění? Jsou lidé, kteří jsou ochotni vidět neviditelné, když se dozvědí, že je to tak správně. Tento nijak vzácný osobnostní rys je oporou každého režimu. Nemohou za to. Pokud jde o politiky s takovým přístupem, Cítím k nim hluboké opovežení. Ve veřejném zájmu by měli vidět jen viditelné a podle toho konat. K údajnému zavinění ruskými špiony žádné důkazy dodány nebyly, tak nemůžeme hodnotit, jsou-li věrohodné nebo již deli o plody spravodajské fantazie. Jak moci je obtížné tvrdit, že důkazy jsou jasné, když nebyly předloženy. Ani v příslušném výboru nebyly žádné podány, ani prezident republiky takové nedostal. Každý ví, že od výbuchů uplynulo skoro sedm let a o podezření na útok tajných služeb po celou dobu nikdo nemluvil. Hasiči vyfotografovali požár zjevně z několika ohnisky. Tak se útočí na zbrojní sklad? Podle premiéra měl vybuchnout později. Jak dlouho měl trvat ten požár? Mělo to prý vybuchnout po cestě. Nakládali by toho řící? Majitel dal na kritický den brigádníkům volno. Proč asi? Vlasti zrada. A šířit nedoložené tvrzení je vlastenectví nebo služba cizí moci. Tajné služby běžně vyrábějí kauzy. I toto je nejspíš takový případ. Důkazní břemeno je na jejich straně. Že musí chránit své zdroje. No to jistě, zvláště jsou-li zdrojem sami. Co činili tajné služby, když zde cizí státní příslušník skladoval nedovolené zbraně a posílal je v rozporu se zákonem do válečných konfliktů? A co Rusko? Jaký by mělo motiv? Jakou odezvu měli vrbětice v Evropském parlamentu? Případ byl úsilím některých českých europoslanců vtělen do společného návrhu usnesení o Rusku. Případ Alexe Navalného – posilování vojenské přítomnosti na ukrajinských hranicích a ruské útoky v České republice. Mezi navrhovateli byli členové Evropské lidové strany Tomáš Zdechovský a Michaela Šojdrová z KDU ČSL, Luděk Niedermayer 109 a Stanislav Polčák Stan. Za frakci Renév Dita Charanzová z ANO a za Evropské konzervativce Veronika Vrecionová a Jan Zahradil z ODS. V rozpravě vystoupili bojovně také Alexander Vondas z ODS a Pirát Mikuláš Pexa. Ti všichni nepotřebují žádné důkazy. Na YouTube jsem dal krátká videa s jejich vystoupeními. Také na mém Facebooku vzbudila zasloužený zájem a téměř výhradně negativní reakce. Vonder se stará hlavně o zakázku na Dukovany, že by Westinghouse. Nejdříve aktivity projevovali poslanci ze zemí, odkud pocházely divize SS. Zdá se, že někteří čeští poslanci se snaží tuto zásluhu dodatečně dohnat. Politici by měli být poctiví a nezávisle myslet, tyto předpoklady uvedení poslanci nesplňují. Ubohost, trapnost. Nedopadne to tak, že Česko bude mít s Ruskem na dlouho velice pošramocené vztahy, zatímco některé jiné země, třeba Německo, s ním budou mít čilé obchodní vztahy? Zcela určitě. Polsko, Rumunsko nebo pobaltské země nemají v tomto ohledu co ztratit. Bylo třeba Českou republiku vmezeřit mezi tradičně rusofobní země, abychom byli odkázáni výhradně na západ, který nás vydatně dojí, Obchodní příležitosti v Rusku si však ponechá. Kdo má vlastně největší ekonomický zájem na tom vyhrotit vztahy s Ruskem? Není to snaha postavit Evropu proti Rusku? Samozřejmě, že je. Evropa z toho nic pozitivního nemá, jen ztrátu obchodních příležitostí a zvýšené náklady na zbrojení. Takto se ale chovají nohsledi z východu. Západní Evropa je mnohem rezervovanější mimo Spojeného království. Pokračování Verbětic je kauza Hamáček. Minister vnitra a předseda ČSSD chtěl v Moskvě údajně vyjednat milion vakcín Sputnik V a summit USA-Rusko v Praze výměnou zamlčení kolem případu Verbětic. Tuto zprávu minulý týden zveřejnil na seznam zprávy novinář Janek Kroupa. Věříte, že by se ministr vnitra takového jednání chtěl dopustit? Je to jen dezinformační web seznam zprávy a osvědčený skandalista a konspirátor Kroupa, nebo jsou i nějaké reálné důkazy? Já o nich nevím. Jan Hamáček má sice páteř jak tureckou šavli, ale není debil. Je pro vás Janek Kroupa důvěryhodným novinářem? Mojí důvěry není hoden. A vy ho pokládáte za kolegu? Může jít o útok na objednávku, pokud ano čí. Nejspíš na objednávku BIS z podnětu zahraničních tajných služeb a některých cizích státních nebo nadstátních činitelů. Důkazy nemám. Jen podezření, ale na rozdíl od nich nic bez důkazů netvrdím, jen odhaduj. O činnosti europoslanců nemá většina veřejnosti moc přehled. Kteří z těch českých jsou nejvzdálenější vašemu politickému postoji? Z mého pohledu jsou skoro všichni extremisté. Extremismus je latinsky nejvzdálenější. Oni jsou mě velmi vzdálení s výjimkou generála Blaška, který hlasuje velmi podobně jako já. Kateřina Konečná od té doby, kdy sdělují domácí veřejnosti, kdo jak hlasoval, přestala neúčelně intejkovat, a hlasuje například v otázkách migrace podobně jako my s Blaškem, a to často proti celé své frakci levice. Neumím odhadnout, kdy ji za to vyloučí. Z mého pohledu nejvíce škodí KDU ČSL, Top 09, Stan a Piráti. Trochu méně škodí Ano a ODS. Někteří poslanci jsou velmi kvalifikovaní, to je třeba uznat. Ale z mého pohledu většinou nepracují v zájmu české veřejnosti. EU je totiž v reálném světě nereformovatelná a vyvíjí se pro českou populaci velmi nepříznivě. Poškozuje i jiné národy, je to jednoznačně projekt globalistické hyperburžoazie namířený proti národům, státům a demokracii. Toto hodnocení se může jevit jako nesmyslné, ale jen proto, že o EU nemá český občan šanci něco se dozvědět, než samá pozitiva a sociální jistoty. To je na samostatný rozhovor. Například o zeleném údělu, podpoře imigrace, o v úvozovkách úspěších v boji proti COVID-19 a tak dále. Vývoj je rychlý a děsivý. Protektorát zvaný Evropská unie nás chrání před samotným vývojem a uplatněním vůle obyvatelstva. Životním zájmem každé šelmy je ochrana kořisti před zcizením. Nahoře je zlovolná horečná aktivita a dole neinformovaný klid žáby v ohřívající se vodě. Zkouším s tím něco dělat. Jak vidíte působení europoslanců pirátských? Ptám se i proto, že piráti jsou podle průzkumu preferencí v Česku nyní nejsilnější stranou a favoritem podzimních, pokud nebudou dříve, parlamentních voleb. Já se Pirátům věnuji s velkou péčí, popularizuji je a snažím se, aby nic podstatného z jejich činnosti neuniklo pozornosti české veřejnosti. Všiml jsem si zajímavého jevu. Piráčtí europoslanci Kolaja, Pexa a Gregorová dávají na své facebookové stránky své projevy ve formě videí i textů, ale odezva na ně je slabá, kolem 20 komentářů a skoro všechny negativní. Když dám ty též jejich komentáře na svůj Facebook, bývá komentářů 500 až 1000 a také velmi negativní vůči nim. Teprve po mojí popularizaci zájem o jejich Facebook stoupá. Nutně si tedy kladu otázku, kdo je tedy vlastně volí. A jestliže se o nich traduje, že jsou velmi zdatní na sociálních sítích, jak se to tedy projevuje? 5. října 2021 Rozhovor pro parlamentní listy EU byla založena nadnárodními korporacemi. Zloděj blížního nemiluje, vždyť on se s ním rozděluje. Tento citát Karla Havlíčka Borovského sedí na evropské přerozdělovače velmi výstižně. Pamatujeme si na heslo zpátky do Evropy. Mělo navodit idealizovanou představu první republiky v kombinaci se stejně idealizovanou představou západoněmeckého blahobytu. Vyženeme komunisty a bude dobře, rezonovalo ve většině hlav. K tomu se přidal optimismus, že oni nám pomohou, že se vrátí emigranti a podpoří cestu k blahobytu. Za jak dlouho doženeme v platech Rakousko? Ukázalo se, že věci se vyvíjejí poněkud jinak. Povedla se cesta od kolektivismu k individualismu. Konečně bylo možné se s hrdostí hlásit ke lhostejnosti k cizím osudům a vlastní stát vidět jako nepřítele. Přijmeme-li argumentaci politiků všech ostatních stran mimo SPD, podle níž nemůžeme bez EU přežít, měla by padnout otázka, jak jsme se vůbec dožili roku 2004 jak vůbec mohou existovat evropské země mimo EU a co tak skvělého jsme za těch 17 let získali. Dozvíme se, že dostáváme evropské dotace a máme spoustu nových příležitostí, které vyplývají z liberalizace mezinárodního obchodu. Vypočítává se volný pohyb kapitálu, zboží, služeb a osob. Lahodí to mnohým uším, jenže kapitál je volně a nezdaněn vyvážen ze země, Cizí zboží volně a radostně vytlačuje domácí, aniž je nutně levnější, anebo kvalitnější. A stejně je to se službami nejen bankovními. Volný pohyb osob si lidé představují jako stáže studentů v zahraničí a cestování s minimem formalit. Jenže důležitější je volný pohyb levné pracovní síly, což vede k udržování nízkých mest v České republice. A tím i nízkých důchodů a nízké životní úrovně, tak potřebné pro podnikatele nezávislé na domácí spotřebě. Dvoj a trojkoalice argumentují, že místní občané nechtějí některé práce vykonávat a tak našim zaměstnavatelům chybí pracovní síla. A jsme přece malá exportní ekonomika. Jenže naši občané spíše nechtějí pracovat za tak nízké mzdy chtějí totiž žít důstojně s rodinou bez velké nouze, ne na špinavé ubytovně a posílat peníze domů jako mnozí gastarbeiteri. A pak je tu důležitá otázka, jestli ti naši podnikatelé jsou vůbec naši. A jsou-li naši, jestli tady platí daně. Většinou neplatí, mají přece daňové ráje. Evropská unie ale přece bojuje proti daňovým rájům. Bojuje tak úspěšně, že za dlouhá desetiletí nebylo dosaženo žádného pokroku. Pokud ovšem nepokládáme za úspěch vytvoření seznamu daňových rájů, z něhož samozřejmě nevyplývá omezení jejich využívání. Daňové úniky jsou tedy legální prostě volným pohybem. Světový obchod je totiž zliberalizován natolik pomocí smluv GATT a VTO doplněných smlouvami o dvojím zdanění podle vzoru OECD, že žádná země není schopna zabránit vývozu kapitálu. Není to jako před válkou, kdy podnikání v Československu znamenalo platit daně v Československu ve prospěch národního hospodářství a občanů státu. Doba se změnila. Národohospodáři už nejsou jen úředníci, účetní a analytici firem. Politici, ať stále ještě volení občany národních států, se už nezodpovídají svým občanům, ale většinou slouží nadnárodním korporacím a jejich zájmům. Nenechme se mílit názvy organizací a jejich původně českých představitelů. Bývalý minister za KSČ a římský katolík Vladimír Dlouhý je prezidentem hospodářské komory České republiky. Která ovšem zastupuje převážně cizí firmy podnikající v České republice. A tak například tvrdí, že pro růst mest zaměstnanců v České republice není prostor. Bývalý náměstek ministra financí a státní tajemník pro evropské záležitosti za ČSSD Tomáš Prouza je viceprezidentem hospodářské komory České republiky a prezidentem Svazu obchodu a cestovního ruchu České republiky tomto svazu mají rozhodující slovo zahraniční subjekty, například obchodní řetězce. Proto byl opakovaně zván do otázek Václava Moravce, aby vysvětlil, jak nebezpečné by bylo zvyšování potravinové soběstačnosti České republiky. Řetězce přece chtějí dovážet dotované potraviny ze zahraničí a udržovat vysoké obchodní přirážky. Evropská unie byla založena nadnárodními korporacemi, pro které také pracuje. Občané mají být chráněni před informacemi, aby zůstávali v klidu a neznepokojováni realitou. Pro nadnárodní korporace pracují davy úředníků a lobbystů, mediálních manipulátorů a také užitečných idiotů v Evropském parlamentu. Vládne korupce a strach. Eurofilní poslanci Evropského parlamentu stále konají dobro, jak by se dalo soudit z názvu jejich iniciativních zpráv a schvalovaných projektů, jako je Zelená dohoda Green Deal. Kdo by neměl rád přírodu a nepřál si její zkrásnění? Jenže pod nesmyslnou zámínkou boje proti skleníkovým plynům, Začíná být likvidován průmysl zákazem uhlí, ropy, plynu, jaderné energie a spalovacích motorů do roku 2035. Začíná být omezována zemědělská výroba a tak dále. Zatím hlavně rostou ceny energie. Zvýšené náklady se promítnou do všech cen s obrovskými sociálními důsledky. Poslanci Evropského parlamentu předložili v loni analýzy o růstu energetické chudoby a bezdomovectví v EU. Energetická chudoba má být řešena dávkami pro nejchudší, bezdomovectví se řeší prohlášeními o vyřešení bezdomovectví do roku 2023. Upechlíky z oblastí válečných konfliktů máme přijímat z humanitárních důvodů, ačkoliv války rozpoutali naši spojenci, a utíkají i hrdlořezové. Nelegální migranti byli zrušení legalizací všech. Evropské komise a po ní i Evropský parlament prosazují pro migranty bezpečné cesty, tedy aby je neobtěžovaly žádné kontroly. Hlasovala pro ní i většina poslanců za Českou republiku. Jak nám řekl expert z Evropské komise pozvaný poslankyní Šojdrovou, imigranty potřebujeme, už teď chybí v EU půl milionu IT odborníků. Podporování jsou ale zejména muslimové. Ti se nevzdají své víry, k níž patří i povinnost boje proti nevěřícím. Konflikty jsou zaručeny a tím i další rozklad společnosti. 28. prosince 2021. Rozhovor pro parlamentní listy. Skutečný cíl Evropské unie je sloužit velkým investorům. V České republice byly politickým vrcholem roku volby do poslanecké sněmovny, ve kterých byl favoritem Andrej Babiš, avšak nevyhrál a odchází do opozice. Zasloužil si to. Proč Babiš prohrál? Andrej Babiš využil mnohých příležitostí chybovat. Nevím, jestli byl favoritem. Média a agentury pro výzkum veřejného mínění dlouho favorizovaly Pirstan. Objektivní posuzování v uvozovkách zásluhy předpokládá nějakou vyšší spravedlnost. Samozřejmě podle příznivců pěti koalice si Andrej Babiš zasloužil prohrát. Obávám se, že lépe už bylo. A budeme se slzou v oku vzpomínat na časy, kdy to stálo u nás za starou belu. Tak strašnou vládu jsme ještě neměli. To je co říct při této konkurenci. A nejde jen o Langšádlovou a Lipavského. Můj přítel v Srbsku před několika lety charakterizoval tamní politickou situaci slovy. Ta vláda, kterou teď máme, je první, která není horší než ta předchozí. Myslím, že na takový šťastný okamžik si ještě počkáme. Andrej Babiš měl zřejmě kvalitní poradce, vybrusil z mnoha malérů, bez poradců by býval dopadl mnohem hůř. Bylo vítězství koalic spolu a Pirstan zasloužené, nebo bylo dílem náhody? Na náhodu nevěřím, ale věřím na nečekanou souhru okolností. Jak jsem uvedl, covid nelze řešit dobře ke všeobecné spokojenosti. To bylo velké štěstí pěti koalice, která teprve ukáže, že kritizovat je o dost lehčí, než věci dělat dobře. K tomu připočtěme obrovský vliv mediální masáže, která stále napadala Ano a jeho koaliční partnery a umožňovala opozici stále útočit. Měli jsme nabít dojmu, že správně by to dělali oni, kdyby mohli. SPD je v médiích podrobována jiné strategii prakticky není skoro připomínána, aby se snad oni občané nezajímali. Má být pro veřejnost neviditelná. K tomu bych připomněl, že ve skutečnosti pětí koalice získala jen třetinu hlasů oprávněných voličů a skoro milion hlasů propadlo, neboť byly dány stranám, které nedosáhly pěti procent. Není tedy pravda, že veřejnost toužila po této vládě a brzo se to ukáže vláda bude řešit větší problémy s ještě menšími schopnostmi než ta předchozí. A vsaďte se, že média jí budou přát mnohem méně než před volbami. Kromě covidu, který nezmizí, se v celé kráse projeví tzv. zelený úděl s energetickou bídou, s úpadkem zemědělství a hospodářství vůbec, to vše s děsivými následky. A přidejme rychlé vyhrocování konfliktu NATO-Rusko. Připomeňme si, že COVID se dá řešit v všeobecné spokojenosti. Vládní strany jsou příznivci zeleného údělu, jejich poslanci pro něj v Evropském parlamentu hlasují a šílenci s absencí představivosti a odpovědnosti radostně vyhrocují situaci, která může vést k válce bez vítězů. Pro příklad bych jmenoval Lipavského z Aspen Institutu, Langšádlovou nebo Černochovou, Ostatní členové vlády nezůstávají příliš pozadu. Stoupají ceny energií, příští rok nebude podle odborníků lepší a do toho nám Evropská komise vymyslela, že od roku 2040 by se nemělo v EU topit ani plynem, poté, co už by to nemělo být uhlím a kdo ví, jak to bude s jádrem. Není to takový nesmyslný politický výkřik typu Nikity Chruščova, že Sovětský svaz do toho roku dožene a předežene Spojené státy? Jsem přesvědčen, že Evropská komise přeceňuje svoji sílu a že ani s podporou jejich nejradikálnějších poslanců Evropského parlamentu nedosáhne svých cílů. Státy a občané ještě nebyly odstraněni. Zatím moc neprotestují, protože následky zatím nejsou tak hrůzné, aby vlády ochotné protestovat měly podporu ve veřejnosti. Totiž to, co je vyprojektováno, bez zbytku realizovat nelze. S růstem cen energie zmizí podpora veřejnosti. Už teď pozorují ve výboru pro zemědělství a rozvoj venkova množstvích výhrad k zelenému údělu od poslanců, kteří se ještě před pár týdny neodvážili nepodporovat. Na jednání výboru jsem také směle vyslovil paralelu s budovatelským nadšením v 50. letech v táboře míru a socialismu, včetně podobných sloganů, nadšené mládeže a ambiciozních plánů, závazkového hnutí a voluntaristického sociálního inženýrství motivovaného ideologicky bez přihlédnutí k realitě. Připomněl jsem ale, že většina z toho skončila za pár let, protože chytřejším držitelům moci bylo jasné, že bez odstranění výstřelků by skončili i oni sami. To vše se dělo na počátku budování socialismu. Teď se podobné věci dějí ve vrcholné fázi kapitalismu a místo útlumu se z roku na rok stupňují. Zelení, socialisté, levice a dokonce část liberálů a lidovců jedná jako by nevěděli, že žijí v kapitalismu. Na rekordní výši jsou ceny emisních povolenek, které vysoko překračují jakékoliv odhady. Jde o výmysl EU, ta s nimi ani v této situaci nic nedělá. Proč? Emisní povolenky jsou zločinem od samého počátku. Zřejmě byly vymyšleny jako investiční příležitost, i když se jejich tvůrci tvářili, že mají za cíl řešit klima. Skutečný cíl Evropské unie je totiž sloužit velkým investorům, to všechno ostatní jsou keci. Po ovoci poznáte je. Sledujme stopu peněz. Bude Evropská unie donucena k řešení energetické situace tlakem některých členských států nebo sociálními nepokoji obyvatel? Obávám se, že Evropská unie k tomu nebude donucena, protože v čele důležitých států jsou rovněž sluhové největších investorů a polikačů největších zisků. Čekat něco jiného je stejně zbytečné, jako očekávat omezení nebo dokonce zrušení daňových rájů. Ne, Evropská unie má za cíl maximální profit největších boháčů, o občanech se jen žvaní. Jak významné je v tomto směru Německo? V těchto dnech odstavuje tři bloky jaderné elektrárny o výkonu dvou temelínů a do konce příštího roku úplně všechny své jaderné elektrárny. Od uhlí Německo také ustupuje, takže kromě obnovitelných zdrojů mu zbývá už jen plyn, který má v roce 2040 končit. Jak tomu rozumně? K tomu připočtěte zmaření severního proudu Nord Stream 2, které prosazují zelení, kteří jsou nenahraditelnou součástí jejich vládní koalice. A připočtěte výroky norských politiků, kteří se předhánějí ve slibech, kdy přestanou těžit uhlovodíky na svém pobřeží a zásobovat severozápadní Evropu. Zbavte se představy, že se tito idioti řídí reálnými kalkulacemi a veřejným zájmem. Tak, jak si ho představuje veřejnost, protože dále volí takové politiky. To vše v situaci, kdy Čína a Indie dál užívají všechny energetické zdroje. Mám trochu zábrany o tom mluvit, protože se obávám, že tomu nikdo, kdo toho nebyl svědkem a nezajímá se o politiku, neuvěří. Asi před 25 lety, v jednom z prvních rozhovorů s Milošem Zemanem se mu sdělil svůj nový poznatek z krátké praxe v politice. Řekl se mu, že mě nejvíc překvapilo, že naprostá většina lidí vůbec nedokáže předvídat vývoj, protože se o něj ani nezajímají, a procesy pochopí, až když přijdou následky. Miloš Zeman mi řekl, že se hluboce mílím že po vzniku následku ještě velmi dlouho trvá, než si jich lidé všimnou a pochopí je a měl pravdu. Zločinci a tvůrci bizarních ideologií mají tedy pohodlný náskok. Bude vůbec uveden do provozu plynovod Nord Stream 2, který měl podporu bývalé kancelářky Merklové? Například nová německá ministrině zahraničí, předsedkyně zelených, se na něj dívá poněkud jinak. Co z toho může vzejít? To jsem sám zvědav. Neznám politickou situaci v Německu natolik, abych si to dovolil odhadnout. Pokud nebude dán do provozu, tím hůř. Tím dříve se objeví důsledky v energetické bilanci a tím dříve po přiměřené dlouhé pauze občané ve své většině pochopí, kdo jim to vládne a dojde nutně ke změně, možná i příznivé. To už ale může být na včasnou nápravu škod dost pozdě. Proto si nemyslím, čím hůře, tím lépe. Hospodářské a sociální důsledky budou dramatické. Příští rok nás čeká předsednictví v Evropské unii. Co by vláda měla prosazovat v zájmu českého občana? Jak pozorují v Evropském parlamentu, na tom, kdo má předsednictví, málo záleží. Malé státy stejně nemohou prosadit své zájmy. Mají málo sil a čelí příliš velké přesile. A proto nemohou být úspěšné, kdyby chtěli něco změnit. Jako příklad snad postačí usnesení Evropského parlamentu z minulého týdne, které chce trestat Slovinsko, jež současně má předsednictví EU. Tak jakou možnost má asi předsedající dvoumilionové Slovinsko čelit tlaku Evropské komise? Obecně by česká vláda měla prosazovat věci prospěšné pro občany České republiky. Obávám se, že má jiné cíle, shodné s přáním Evropské komise a hlubokého státu v USA. 12. ledna 2022. Unijní společně znamená diktát nic hezkého. Článek reagující na předchozí rozhovor Cyrila Svobody o EU zveřejněný na parlamentních listech. Proč se zabývat rozhovorem Cyrila Svobody? Není to proto, že by jeho odpovědi byly mimořádně chytré nebo hloupé, ale proto, že se jeho osobnosti pro její váhu nelze vyhnout, ale proto, že rozhovor se mi jeví jako velmi inspirativní, nutící k zamyšlení. Cyril Svoboda zdůrazňuje, že se globální problémy musí řešit společně. To je sice pravda, ale spoň pokud je vůle ke společnému cíli, společnému řešení. Jenže teze o společném řešení globálních problémů je oblíbené zaklínadlo politiků podporujících směřování Evropské unie k unitárnímu státu. Co znamená společně? Stačí společné směřování ke svobodně dohodnutému řešení, nebo má jít o bezvýhradně podvolení se diktátu silnějších? Slovo společně má pozitivní konotaci, jenže má opravdu větší cenu než svobodně, v uvozovkách svobodně, tedy s respektováním odlišných zájmů, názorů a potřeb. S tím by asi souhlasil jen člověk z duší diktátora nebo vyznavač povinné kázně a respektování autority, byť její moc nebyla nabita svobodnou volbou. Jenže eurounijní společně má právě takový charakter diktátu. Například nedávno schválené noty pod příznačným názvem Společná zemědělská politika. Tento dokument není výsledkem dobrovolného připojení k návrhu na základě vzájemné výhodnosti, ale znamená povinnost konat podle určených pravidel výhodných pro držitele moci. Společná politika v tomto případě znamená diskriminační podmínky pro slabší země východní Evropy. Znamená nejen nižší platby na hektar, ale také naučenou bezmocnost vůči západním dumpingovým cenám a dovozcům podřadných produktů. Společné snížení pesticidů ve všech zemích o 50 znamená, že až osminásobné rozdíly mezi zeměmi budou pokračovat. Společně znamená rezignovat na potravinovou soběstačnost a smířit se s jejím dalším poklesem. Společné řešení globálních problémů znamená podřízení menších zemí v otázkách společné zahraniční a obrané politiky pro snaží dosažení společné vůle. Se proto navrhuje zrušení zásady konsenzu a její nahrazení diktátem kvalifikované většiny. Zájmy menších zemí budou už zcela lhostejné. Pojažení budou mít nulovou vyjednávací pozici. Společné řešení znamená zasahování do vnitřních uspořádání států a ignorování jejich zájmů, tradic a kultury s odvoláním na gumově definované evropské hodnoty a také měření dvojím metrem, aby se společné řešení dařilo, navrhují unijní radikálové tresta za neloajalitu. Českem bezvoleb nominovaná, ale Česku rozhodně nesloužící komisařka Věra Jourová a většina politických frakcí Europarlamentu žádá tresty pro státy, které nejsou ochotny se zcela podrobit. To je případ Polska a Maďarska a nedávno také Slovinska bez ohledu na jeho aktuální předsednictví. Má to zatím drobnou vadu. Evropská unie není smluvní stranou smlouvy o Evropské unii. Společně znamená v Evropské unii skoro vždy potlačení zájmu menších států, byť značeným souhlasem jejich vnitřní globalizační opozice. Společně naopak neznamená ve společném zájmu. Úředník má alibi. Souhlasím s deklarací Cyrila Svobody. V zahraniční politice by měl být ideální cestou řád založený na respektu a hledání kompromisů. Ale není to pokrytectví, když víme, jak to je a bude ve skutečnosti. Čí zájmy budou muset být respektovány a kdo bude muset přistoupit na kompromis? tedy ustoupit. Měl jsem příležitost se Cyrila Svobody zeptat, proč jako minister zahraničních věcí za Českou republiku před americkou invazí prohlásil, že v Iráku byla zjištěna přítomnost chemických zbraní. Řekl mi, že neměl jinou možnost, protože takovou zprávu obdržel od tajných služeb. Má být minister úředníkem v rukou tajných služeb navázaných na cizí zájmy? Byla to lež? Ale úředník má alibi, byl uveden v omyl, podveden. Jak je to tedy s vrběticemi a dalšími případy? Máme se společně nechat zatáhnout do zničující války na základě podvodů a cizích zájmů? Cyril Svoboda uvádí jako dobrý příklad společného řešení globálního problému unijní řešení pandemie. Ano, to bylo řešeno společně. Jen tak nějak bez nás a za našimi zády, Smlouvy s farmaceutickými firmami jsou pro nás stále začerněné. Že jde o gigantickou korupci, na to si lze vsadit. Jako další příklad společného řešení uvádí nelegální migraci. Ale víme, že ji německá kancelářka za nás za všechny vítala a později EU společně rezignovala na kontrolu dovozu migrantů, při němž spolupracovaly neziskovky a převaděčské gangy. Společně platíme výpalné Turecku, ale společně vyhlašujeme sankce na Bělorusko. Europoslanci téměř společně zamlčují, že je naplánována legalizace další imigrace a tím je společně řešen problém stárnutí Evropy a nedostatku inženýrů. Důsledky poneseme společně. Bezbraní proti společné vůli a svědomím, jak to dopadá v islamizovaných zemích. Cyril Svoboda má pravdu, že sázet pouze na individuální obranu či strategii jednotlivých států je chyba. Ano, je to chyba srovnatelně velká jako sázet na dobrou vůli velmocí a bývalých koloniálních mocností a věřit, že budou respektovat naše zájmy. Úředníkům se dobře vládne, když mají noty od protektora. Jsou rozumní. A proto ochotní přijmout ideologii od autority, lhostejnost da aktuálně západní, východní, levicové nebo pravicové, s nadějnými nebo zcela zhoubnými cíly. Nevšem občanům se ale v protektorátu dobře daří. Cyril Svoboda vidí problém a není sám v tom, že státy delegují do klíčových pozic v Evropě politiky druhé až třetí kategorie. Jenže k dosažení plánovaných cílů to přece stačí. Na co myslitele? Podle svobody Evropská unie nemá vizionáře nebo lídra, který by si věděl rady a říkal, jakým směrem má Evropa jít. Ano, snaživí úředníci, podrobující se zhoubným nápadům, vedou země Evropské unie k úpadku, ale v jaké funkci by vizionář musel být? A jak by se do ní dostal, aby změnil osud národů a odvrátil hrozící konec? Není to spíš tak, že v případě Evropské unie společně neznamená po dobrovolné schodě k všeobecnému prospěchu, ale bezpodmínečné podrobení, když společná pravidla jsou vynucována jako nadřazená národním zájmům a odchod z EU brzdí gigantická korupce s rostoucím společným zadlužením. Cyril Svoboda přeje Petru Fialovi, aby to zvládl. Jenže přání úspěchu politikům druhé až třetí kategorie a nedobré vůle zemi nepomůže. Svoboda si myslí, že na to má po neúspěších udělat skutečnou sebereflexi. Jenže jsme svědky perpetuace selhání, která je důkazem neschopnosti a neochoty se poučit. Pokud je tedy na to obranou aliancí. Pravidelně v Evropském parlamentu pozorují sdílený pocit evropské morální a kulturní nadřazenosti. Poslanci nejen z bývalých koloniálních mocností cítí právo i povinnost radit, regulovat a testat zbytek světa. Nechápou, že je to neadekvátní, trapné a směšné. Hrozí pěstičkou Číně a Rusku a čekají pochvalu spoza velké louže. Evropská unie světovou mocností není a nebude. Cyril Svoboda prohlašuje, že Evropská unie nepotřebuje reformu institucí. Jenže dosažené výsledky nejsou náhodné a budou se prohlubovat. Osud organismu je dán jeho genetickým kódem a nároky prostředí. Prostředí dnešního světa je náročné a Evropská unie má příliš mnoho letálních genů. Nápady a vůle vizionářů na tom nic nezmění. Nechce to drobnou úpravu jízdního řádu, ale rozumné, svobodné směřování. Co nejvíce samostatné a svobodné, jak to jenom jde. 2. března 2022. Zločinci nebo idioti? Jestliže vidíme politiky, kteří prosazují sankce proti Rusku a které velmi těžce poškodí hospodářství zemí jež zastupují, a to někdy ještě silněji než Rusko, mělo by to nutit k zamyšlení. Skoro všichni politici neruské Evropy jsou jen pimperata, která slouží cizí moci a realizují akce těžce poškozující vlastní národní komunity. Evropa v dnešní době nemůže mít vážně míněné ambice vládnout světu, i když západoevropští politici z bývalých koloniálních mocností se nadále chovají, jako by mohli určovat chod světa. Válka na Ukrajině jako dějiný přelom Ruská vojenská akce je pro svět nepochybně naprosto přelomová. Pro Rusko je Evropa ztracena, pro Evropu je Rusko ztraceno. Na rozdíl od jiných agresí bez mandátu OSN, které realizovali američané někdy doprovázení armádami bratrských národů a které po sobě zanechávali miliony mrtvých, aniž by je kdokoliv mohl zastavit a sankcionovat, agrese Ruské federace spustila lavinu sankcí. Agresi Ruska předcházel rozšiřování NATO až k hranicím Ruska, horečné vyzbrojování Ukrajiny po převratu v roce 2014, projektování a výstavba vojenských základen NATO tamtéž, genocida etnických proruských Rusů ve východním cípu Ukrajiny, ignorování požadavku bezpečnosti Ruska západem, odmítání skutečného diplomatického jednání s Ruskem, a nakonec dokonce úvahy o opětovném rozmístění jaderných zbraní na Ukrajině, samozřejmě namířených proti Rusku. Mediální příprava davů v neruské Evropě pracovala se stupňováním strachu z Ruska a nenávisti k Rusku. To vše nemohlo Rusko vyhodnotit jinak, než jako trvalou snahu pro vybudování výhodných pozic pro útok na Rusko. Nečekal jsem ruskou agresi 24. února, ale na rozdíl od různých expertů jsem se agrese do budoucnosti obával, protože chování západu, samozřejmě včetně USA a zejména na Ukrajině, nemohlo Rusko vyhodnotit jinak, než jako nevyhnutelnost vojenského konfliktu. Lidově řečeno, Medvěd byl nezodpovědně zahnán do kouta. Můžeme tisíckrát opakovat, že to ruskou agresi neomlouvá. Ale morální hodnocení, ať správné či nesprávné, je v praxi k ničemu. Rusko zaútočilo, protože bylo tlačeno do kouta. Chcete-li toto konstatování vytrhnout z kontextu? Poslušte si. Agrese jako východisko z nouze. Jsem si jist, že zahánění do kouta bylo zcela vědomé, organizované a úmyslné. USA prostě projevili úmysl těžce poškodit, nejraději fakticky zničit Rusko bojem do posledního Ukrajince, pokud dosud neutekl před bídou. Toto hodnocení je sotva spochybnitelné bez ohledu na jeho odmítání. Méně už je očividné, že USA museli zatlačovat Rusko, protože prohrávali bitvu o uchování světové dominance symbolizované dolarem jako světovou rezervní měnou tím byly zatlačovány do kouta. Hrozí, že už nebude možné vystačit s výrobou dolarových jedniček a nul a s kvantitativním uvolňováním. Nehrozí, ale je jisté, že dominance USA končí a bude nahrazena dominancí Číny, která Rusko stále ještě potřebuje. EU jako říše, na kterou slunce zapadá. Evropská unie vystupuje jako světová říše, ale přitom vydává proklamace o nutnosti prohloubení vztahu s USA na principu rovnoprávnosti. Je to směšné. Evropská unie je americký protektorát jako celek a její členové samozřejmě také. Země nesoucí americké základny není rovnoprávná, stejně jako země, která je prostě malá. Když se prokázalo, že CIA odposlouchává vedoucí představitele partnerských zemí EU, nestalo se a nemohlo se stát nic. Ponížení, které protektorát musí unést. Jsme členy EU, která v rozhodujících otázkách nepočítá s právem VETA. Pro ztrátu formálních styků suverenity České republiky ochotně hlasují europoslanci KDU ČSL, Stan, top 09 a pirátů. ODS a Ano jsou s tím smířeny, SPD tomu nedokáže zabránit. Střelba do vlastní nohy. Proti ruské sankce budou bolet a Rusko citelně poškodí, nejméně přibrzdí. Evropský parlament pro ně téměř jednotně zvedá ruku ačkoliv nemůže vědět, že po hlavním poraženém, totiž obětované Ukrajině, bude těžce poškozeno nejen Rusko, ale i země Evropské unie, totiž jejich dolních 99% občanů. Co může vést tyto atrapy politiků k takovému sebeobětování, vlastně obětování občanů jejich zemí? Dá se to vysvětlit jen loajalitou k jednotě, která je jen stádností. Proč jsou takový a co vede voliče k tomu, aby se nechali zastupovat škůdci? V podstatě není výběr. Manipulace davy dospěla k vyšší vědecké úrovni a zmizela různorodost médií. Inteligentní strategií je mezi normálními lidmi vzájemně výhodná spolupráce, můžeme ji říkat win-win. Proč se neuplatňuje? Rusko má suroviny a prostor. Západ má pořád ještě nějaké vyspělé technologie. Proč je strategií upřít Rusko technologie a přijít o zdroje? Proč vítězí strategie vzájemně nevýhodné nespolupráce? Můžeme ji říkat lease, lease, tedy prohrát, prohrát. Proč je zde perverzní snaha škodit silnější než úsilí dosáhnout vlastního prospěchu? Protože USA se spojení Evropy s Ruskem nehodí. Politolog profesor Zdeněk Mlinář měl na sklonku roku 1989 přednášku na Pražské právnické fakultě. Doporučoval Rusko přijmout do Evropy. Setkal se s velmi ostrým nesouhlasem auditoria. Studenti o generaci mladší než já trvali na tom, že Rusko je jenom horní volta s jadernými zbraněmi, medvěd na hliněných nohách a tak dále, a jeho přijetí do Evropy nepřichází v úvahu. Rusko musí být potrestáno, nejlépe zničeno. Profesor Mlinář argumentoval, že nebude-li Rusko přijato do Evropy nutně se obrátí k Číně. A to byly tehdejší sovětský svaz i Čína v jiné kondici než dnes jednota stáda a síla ideologie. Na konci února proběhlo jednání výboru pro zemědělství a rozvoj venkova evropského parlamentu. Zástupce evropské komise nastínil realistický obraz dramatických ztrát pro unijní zemědělství a pro obchod s jeho komoditami a konstatoval růst, vysoký růst cen pro spotřebitele. Nenaznačil ani kousek možného řešení. Ono totiž prakticky neexistuje. Úpadek unijního zemědělství, venkova a životní úrovně obyvatel je za současné politiky neodvratný. Koordinátoři jednotlivých frakcí až na mě se pak emotivně zaklínali potřebou srazit Rusko na kolena sankcemi, ať to stojí, co to stojí. Způsob myšlení, či spíše nemyšlení, s nímž se setkávám v Evropském parlamentu, mě nepřestává překvapovat. Taková míra lojality, konformity a absence rozumného úsudku, s jakou se setkáváme v tomto tělese, je i v české poslanecké sněmovně zatím nedosažitelná. Připomíná mi to silně případ havárie letadla korejských aerolinií, jehož posádka i cestující zahynuli jen proto, že si služebně níže postavení piloti netroufali polemizovat s šéfpilotem, který se zásadně zmýlil protože nerozpoznal poruchu jednoho z přístrojů. Raději zahynuli, než by odporovali šéfovi. Podrobné šetření havárie ukázalo, že v korejské společnosti má stále šéf tak velkou autoritu, že si mu nikdo nedovolí oponovat ani ve smrtelném riziku. Příkladů vražedné konformity je v Evropském parlamentu bezpočet, ale zaměřím se na sebevraždu zvanou Green Deal. Tento projekt či strategie, jak tomu říkají, byl stvořen v Evropské komisi, ambiciozně zdokonalen v Evropském parlamentu v poměru asi 500 k dvěma stům a odsouhlasen Evropskou radou unijních premiérů, včetně Andreje Babiše. Vědecké základy, v uvozovkách vědecké základy Green Deal, neobstojí z hlediska znalostí ze základní školy. Dopady záměrů rozpracovaných do detailu včetně sankcí pro státy neplnící úkoly neprošly žádnou oponenturou. Po škodách způsobených covidem včetně boje proti němu a škodám způsobeným sankcemi proti Rusku a EU. Někteří naivní ekonomové soudí, že Green Deal bude opuštěn, protože by prohloubil úpadek hospodářství. Mílí se. Green Deal nebude opuštěn, protože EU dávno opustil zdravý rozum. I současná ministrině životního prostředí Ing B.C. Anna Hubáčková KDU ČSL se ohradila, že Green Deal musí být splněn stůj co stůj. Georgij Valentinovič Plechanov byl marxistický filozof odmítající revoluci, tedy jaksi konzervativní. Ve svém nejznámějším díle o úloze osobnosti v dějinách tvrdil, že když se ve společnosti nakupí problémy a dochází ke krizi, určitě se objeví osobnost, která společnost krize vyvede. Pokud se mýlil, tak potěš pán Bůh. Ano, byl to Rus.